požár kamionu u Vodňan. Řidič naštěstí vyvázl bez zranění. Budějovický dopravní podnik nakoupí nové, pohodlnější autobusy. Krumlov opět ožije hudebním festivalem. A jsou tu minuty Metropole televize GYMI. Vítám vás při jejich sledování. Dopravu na silnici mezi Českými Budějovicemi a Strakonicemi ve středu krátce popoledně zablokoval hořící kamion. Požáru návěsu, který byl plný papíru, si řidič všiml až po několika kilometrech. Plameny naštěstí nezasáhly kabinu. Plně naložený kamion měl namířeno z Plzně do Českých Budějovic. Přibližně 2 kilometry před křižovatkou Nová Hospoda na Vodňansku si řidič všiml hustého kouře. Silnice ale byla příliš úzká a nebylo kde zastavit. Ve chvíli, kdy řidič opustil kabinu, byl už celý návěs v plamenech. Při té rychlosti prostě ten kouř se ztrácel, bylo to takový menší plameny a když jsem až zastavil, tak se to rozhořilo. Asi tak 3-4 minuty pohoření, padla rána a ulítlo kolo. Na místo ihned vyrazily hned 3 jednotky hasičů. Příčinou požáru byla pravděpodobně technická závada na vozidle. Byla zasažen nákladový prostor toho kamionu. Naštěstí se nám podařilo zachránit kabinu a ten tahač. Byl těžký náklad a asi brzdy to nevydržely, nebo co říkali hasiči, od náboje kola, nevím. Hořící kamion zcela zablokoval dopravu na hlavním tahu z Vodňan do Českých Budějovic. Krátce po nehodě se na silnici tvořily několika kilometrové kolony. Policisté museli dopravu odklánět přes okolní obce. I když škoda dosáhla 500 000, hasičům se podařilo zachránit majetek za 1 200 000 korun. Filip Klár, Martin Štěpánek a Petra Říhová, televize GYMI. 5 nových autobusů pořídí do konce roku Českobudějovický dopravní podnik. Místo odhadovaných 25 milionů korun budou stát díky vysoutěžené ceně necelých 19,5 milionů. Cestující se mohou těšit na vyšší komfort a pohodlí. Krátké nízkopodlažní autobusy nakoupí Českobudějovický dopravní podnik výrazně levněji, než jak se původně počítalo. Na 5 nových vozech ušetří víc než 5,5 milionu korun. Pořídíme 5 autobusů a bude to za 19 390 tisíc. Ušetřili jsme hodně, protože vysoutěžená cena na jednom voze je řádově o 1 milion korun menší než při předchozím nákupu. Do ostře sledovaného výběrového řízení se původně přihlásilo 9 uchazečů, nabídky však poslali pouze 3. Nakonec vyhrál výrobce, jehož autobusy byly kvalitní a nejlevnější. Nastavili jsme dobře technické specifikace, pak už se soutěžilo jenom na cenu. Cestující v Budějovicích tak budou od prosince vozit nové autobusy. Jsou 12 metrů dlouhé a pro pohodlnější nástup lidí nízkopodlažní. Takové se v provozu osvědčily nejvíc. Čili ten komfort pro cestující, hlavně maminky z kočárky nebo i mobilní cestující, je výrazně větší než u starých typů vozů. Určitě pro ty mámy s kočárkama a pro ty starší lidi určitě, si myslím. Cestující se mohou těšit na větší pohodlí v autobusech. Podobné vozy už v krajském městě jezdí na několika linkách a takhle vypadají uvnitř. Na nové autobusy si však lidé musí počkat do prosince. Od podepsání smlouvy zhruba ta výroba těch vozů, protože to jsou vozy na zakázku vždycky, trvá 4 až 5 měsíců. Vozový park Českobudějovického dopravního podniku tvoří 100 autobusů. Jejich životnost je v průměru 10 let. Minulý rok ale na jejich částečnou obměnu chyběly peníze. Povedlo se to letos. Filip Klár a Martin Štěpánek, televize GYMI. České Budějovice čekají v sobotu velká dopravní omezení. V ulicích města se totiž poběží půlmaraton. 14 běžců zabere od 18 do 22 hodin centrum, včetně náměstí. Auta neprojedou ulicemi Krajinská, Česká, Radniční, Biskupská a přes Sokolský ostrov. Budějovický půlmaraton se výrazně dotkne i provozu městské hromadné dopravy. Linky budou odkloněny z pravidelných tras a některé zastávky budou dočasně zrušeny. Zájem o studium na Jihočeské univerzitě je letos o něco nižší. K 28. květnu bylo evidovaných 11 268 přihlášek ke studiu. Loni jich bylo přes 12 000. Pořád je to ale mnohem víc studentů, než kolik se jich nakonec na školu dostane. Jihočeská univerzita přijme do prvních ročníků jen na 3 000 úspěšných uchazečů. Kůrovci škodí na Šumavě podstatně méně. Lesníci evidují o 2/3 méně napadených stromů než před rokem. Vedení parku to přičítá svým zásahům. Oponenti naopak upozorňují na to, že kalamita doznívá přirozeně a v místě největších zásahů na Modravě prý brouků nijak výrazně neubylo.
Týden charity odstartuje ve středu na Krajském úřadě Jihočeského kraje. Dobrovolníci, kteří pomáhají lidem v nouzi, se tu sejdou nejen proto, aby si předali své zkušenosti, ale hlavně, aby představili svou práci. Kde všude pomáhají, to veřejnosti přiblíží výstava ve vestibulu úřadu. Ta věc, když můžu, tak proč bych to neudělal, když mám čas, nic to nestojí. To posune každýho tohle z toho dobrovolničení, takže stejně jako ostatní, tak i mě. Dobrovolnické centrum pomáhá dětem, nemocným, seniorům. Je tolik potřebných. Děti, kterým se nikdo nevěnuje, osamělí seniori, nemocní hledající motivaci k uzdravení, cizinci postrádající oporu, duševně nemocní se svým specifickým vnímáním světa, mentálně postižení, kteří potřebují výjimečný přístup svého okolí, vězni doufající v šanci na lepší život. Naproti tomu po zkušenostech toužící mladí lidé, hledající smysl a směr, dospělí se svými všedně plynoucími dny a přáním být ještě více užiteční. Aktivní seniori, kterým najednou zbývá spousta volného času a přichází touha něco předat. Učíme se, hrajeme hry, na co děláme, všechno možný. Řekl bych, že tady chodím prostě sedět, nebo se učit, nebo si napsat úkol a nenudit se tady. Většinou mě Libuška potěší, protože má velmi dobrý nápady, mladiství, plno zážitků, co všechno zvládá. Koordinace dobrovolníků je jen střípek v mozaice prospěšných aktivit jihočeské diecézní charity. Poradna Eva pomáhá ženám a dívkám v tíživé životní situaci. Intervenční centrum osobám ohroženým domácím násilím. Pomoc u charity najdou také cizinci a migranti. Mnoho seniorů nachází spokojené a klidné bydlení v domě svatého Františka ve Veselí nad Lužnicí, který vznikl jako odpověď na povodně v roce 2002. Všichni tady vycházíme, všichni jsme v pohodě, máme dobrou paní vedoucí, i paní sociální jsou na nás hodný, což je důležitý, nikdo na nás nekřičí, je to fajn. Ve výčtu činností diecézní charity nemůže chybět humanitární pomoc, adopce na dálku nebo tradiční tříkrálová sbírka. Chceme na této konferenci nabídnout jak informace těm, co tu práci dělají, kolegům, profesionálům, tak i našim dobrovolníkům, i poděkovat sponzorům a i nabídnout těm, co jsou třeba v nouzi a hledají pomoc, aby věděli, kam se mají obrátit. Možná i vás si získá motto, nemáme mnoho, ale dost na to, abychom se rozdělili. Možná i vy pomůžete v nouzi. Týden charity může být inspirací. Jan Červený a Lenka Rybáčková, televize Gimi. Fotbaloví fanoušci by v pátek rozhodně neměli chybět na Českobudějovickém náměstí. Na velkoplošné obrazovce tu totiž poběží úvodní zápas mistrovství Evropy mezi Českem a Ruskem. Projekce se před radnici vrátí i při zápase s Polskem, který se hraje příští sobotu. Ledolamy Píseckého kamenného mostu projdou generální opravou. Rekonstrukce 5 kusů začne už v pondělí a akce, která má skončit až v polovině října, se dotkne i místních obyvatel a turistů. Během oprav bude totiž průběžně docházet k omezení provozu na mostě a několikrát na dobu ne delší než jeden den bude most uzavřený úplně. Hokejisté Českých Budějovic pokračují v omlazování týmu před extraligou. S klubem podepsal smlouvu 19-letý obránce Bohumil Young. Odchovanec budějovického hokeje se vrací po sezóně v Popradu, s kterým si zahrál kontinentální hokejovou ligu. Mountfield počítá i s mladíky Soudkem, Křížem, Švihálkem a Rouskem. Od 20. července do 18. srpna se stane Český Krumlov místem 21. mezinárodního hudebního festivalu. Hlavní hvězdou a tváří se stal slavný baritonista Dmitrij Hvorostovský. 21. ročník bude slavnostně zahájen 20. července v Pivovarské zahradě operním galakoncertem baritonisty Dmitrije Hvorostovského. Dalším významným hostem bude Václav Hudeček. Byl před 4 lety tváří festivalu a v letošním roce slaví 60. a my jsme se rozhodli mu uspořádat takový galakoncert k jeho narozeninám a jako speciálního hosta mu přivážíme Valije Olstracha, čili vnuka slavného houslisty. Poprvé v České republice zazní projekt The Queen Symphony skladatele a dirigenta Tolga Kašifa.
poprvé do České republiky a Českého Krumlova přijedou The Canadian Tenors, kteří už jsou známí jinak v celém světě. Velká pozornost se upíná na slavného tenora Joseho Kuru, který se opět po roce vrací na otáčivé hlediště do hlavní role Leon Cavallových komediantů. Chybět nebude tradiční hudebně gastronomický večer, tentokrát v balkánském duchu s Boban i Marko Markovič orchestrem a jazzový večer s 10 nejlepšími trumpetisty světa. Ta formace Top of the Ten and the Friends, tak to je naprosto ojedinělý soubor pod vedením Otto Sautrax, který je virtuózem na piccolo trumpetu. Ekonomický přínos si do městské kasy každoročně chválí radní města. Prestiž, propagaci, noví návštěvníky, další zvýšenou návštěvnost v období festivalu, tudíž samozřejmě tržby pro obyvatele nebo pro podnikatele města Český Krumlov, to je jednoznačný přínos. Krásné melodie festivalu s magickou atmosférou Českého Krumlova si můžete dopřát do 18. srpna, kdy lákavý program zakončí klasické i popové skladby 4 kanadských tenorů. Hynek Pulec a Vendula Kostohryzová, televize GYMI. Mezinárodní hudební festival udělal i tečku za našimi zprávami. Mějte hezký den. Kvalitní výuka cizích jazyků s ohledem na konkrétní požadavky studentů. Nové prostory vybavené moderní technikou pro co nejefektivnější formu výuky. To je jazyková škola Gaudio CB na pražské třídě v Českých Budějovicích. www.gaudio.cz. Léty prověřená tradice. Kvalitní práce, příznivé ceny. My jsme váš partner. Když okna, pak jedině od rodinné firmy. Jan Filip Okna Borovany. Potřebujete taxi? Volejte největší taxi službu v jihočeském regionu. Volejte Taxi Budějovice. Den dnes především všem příznivcům sportu. Dnes si připomeneme jedno sportovně docela významné výročí. Přesně před 40 roky Parta, tehdejší Igly České Budějovice, postoupila až do finále Československé ligy, tehdy přeboru Československé republiky. Nám se podařilo vypátrat jednoho z tehdejší dobré Party Igly České Budějovice z roku 1972. Jaká ta cesta až do finále Československé ligy byla? No, tak z pohledu dnešního musím říct, že asi těžká. A hlavně překvapivá, protože my jsme byli nováček tehdejšího ročníku dorostenecké ligy. No a vítězili jsme jak v základní skupině, tak i v tom finálovém turnaji o mistra České republiky a nakonec jsme se dostali až do toho boje o federálního mistra. Kdybychom se vrátili úplně na začátek té cesty, kteří trenéři třeba stáli u zrodu toho nesporně úspěchu? Tak asi základ toho týmu se začal vytvářet už před tím ročníkem, kdy nás vedl trenér Rineš. No a potom vlastně v průběhu toho krajského přeboru, který jsme vyhráli, tak tým převzal pan Molkup, který potom dlouhá léta působil v Dynamu. No a pod jeho vedením jsme teda docílili tohohle toho úspěchu. Když jste vstupovali do ligového ročníku v roce 1972, tak jste asi nečekali, že dojdete téměř až na vrchol. No tak to určitě ne. Naším cílem, jako no, každý nováček si klade, bylo udržet se. Navíc jen pár z nás mělo určitou zkušenost z toho předcházející účasti ty dva roky předtím, kde jsme tedy si zahráli jenom ten rok a ono to tak bylo, že vždycky se postoupilo, sestoupilo, takže ani jsme moc větší cíl si dávat nemohli. Jak vzpomínáte na finále proti bratislavskému Slovanu?
No, tak se smíšenými pocity, no, protože jsme určitě nefavority nebyli, ale zejména ten průběh prvního utkání ukázal, že... Hrálo se pohárovým systémem, to bychom mohli připomenout. Hráli jsme doma venku, takže vyšlo to tak, že jsme první utkání hráli doma, když jsme na začátku druhé půle vedli už 3-0, tak tomu asi nechtěl věřit nikdo. No. Nakonec to bohužel skončilo 3-3 a na Slovanu tam má takovou svoji osobní vzpomínku, kdy asi ve čtvrté nebo v páté minutě Jirka Malkus nastřelil takovou ostrou ranou břevno a já to dobíhal a chtěl jsem spíš jistotu, jak jsem si to tlumil na prso a obránce mi to ukop, no. Takže tam jsme mohli třeba taky věc a mohlo to dopadnout jinak. Nakonec jsme teda 1-0 prohráli. Pamatujete si to fantasticky, jako by to bylo včera, kdybychom se zastavili u stadionů, na kterých se hrálo. To je docela také zajímavost. No, tak... Když začneme třeba v Bratislavě. V Bratislavě se hrálo na Těhelném poli. Myslím si, že ten stadion vypadá skoro stejně dnes, protože ho nějak moc neopravovali. A tehdy by mohl vyprávět o legendárních zápasech slavných fotbalistů. Tak určitě, Slovan patřil do špičky a byl i několikrát tím federálním mistrem. Tady jsme to finále hráli na hřišti dnešního Dynama. To hřiště teda vypadalo úplně jinak, že o staré dřevěné tribuny a podobně, i ta kapacita byla nižší, takže... Ale diváci, kteří přišli, si myslím, že tenkrát byli docela spokojení, aspoň tak nějak si pamatuju matně, že tam nějaký potlesk taky zazněl během hry a podobně. A vypadalo to, že alespoň podle dobových fotografií, že se skutečně sešlo dost fanoušků fotbalu tehdejší igly České Budějovice? No tak já nevím, jestli to byli všechno jenom naši fanoušci, protože na iglu moc lidí nechodilo, jako i periferní klub, ale tím, že jsme hrávali před zápasy na Dynamu, před tehdejší třetí ligou, tak nás docela dost lidi znali a myslím si, že tohle byla tak výjimečná událost, že přijeli i lidi, kteří iglu ani prakticky neznali. Možná se teď na nás někdo dívá, kdo se byl konkrétně podívat na tehdejším Střeleckém ostrově na stadionu Dynama České Budějovice. Jak se potom ubíraly vaše fotbalové cesty dál? No tak tým se trochu rozprchnul, jako klasicky, že v dorostu. Část zůstala, část šla na vojnu. Někteří jsme studovali vysokou školu, jsme měli odklad. Takže ty naše cesty se rozdělily, takže pak jsme se scházeli už jenom při nějakých těch kulatých výročích. Jak vůbec vypadá setkání po letech, protože možná také bychom mohli prozradit, že teď nedávno jste se sešli právě u příležitosti už 40. výročí velkého fotbalového úspěchu. No tak docela se poznáváme. To je vzpomíná takový, se hodně. No tak určitě si tam vzpomeneme na různé situace a možná ani ne tolik ze zápasu, jako spíš těch tréninků, jak nás pan Molkup honil na hřišti a nebo při těch zimních soustředěních, jak jsme opravdu stávali, jak se říká, zahulit. Takže, ale vydrželi jsme to, ono se to nějak projevilo. Možná bychom také mohli připomenout, že jeden z vašich členů, nebo nejenom jeden, ale zahrál si i ligovou soutěž první ligu mužů. To je také určitě další z úspěchů jeho českého fotbalu. No osobně si myslím za stupeň času, že je škoda, že těch příležitostí nedostalo víc hráčů, protože nejvíce tady prosadil Zdeněk Prokeš, který šel vlastně do Bčka Dukly, což tenkrát trénoval Pepa Masopust. Takže se potom dostal do 21, přestoupil do Bohemky a s ní slavil i titul, hrál v semifinále Evropského poháru, má řadu reprezentačních startů a nebýt takové, řekl bych, laické chyby pana Ježka, který ho postavil na 15 minut v mistrovství Evropy, tak by byl startoval určitě v 80. roce v olympijských hrách v Moskvě a byl by si přivezl tu zlatou medaili, takže to je škoda. No. U Bohuše Vojty, který nastupoval za tehdejší Škodu Plzeň, dnešní Viktorku v lize, tak ten měl trochu smůlu, že trpěl na zranění kolena a nakonec mu to prostě stálo tu kariéru. No. Ale byla tady řada dalších talentovaných, Láďa Bernát, Jarda Hošná, který je trochu možná znám tím, že chytil panenkovi dloubák, a to ještě před mistrovstvím Evropy v Bělehradě. Takže myslím si, že těch fotbalistů Zdeněk Špilaur a podobně mohli dostat tu šanci a myslím si, že by se taky byli. Dokážu si představit, když se sejdete po letech, že v tašce asi teď v tuto chvíli spíš než kopačky budou oběnadla, nejrůznější přípravky, ale přece jenom zahrajete si třeba ještě fotbal. No, tak teď na tom posledním srazu jsme to vzali už takové té zmenšené podobě.
přece jenom už nikdo z nás aktivně nějak víc nesportuje a on, když člověk na ten plac vleze, tak chce vyhrát a ono tam to zranění je potom blíž, než... Ta soutěživost zůstává. Ta zůstává určitě. Díky moc za příjemné povídání. Dnes jsme si připomněli slavné výročí, 40. výročí velkého fotbalového úspěchu Igly České Budějovice z roku 1972. Mějte se hezky, vám všem přejeme hezký den. Shledanou. Jaké počasí si myslíte, že bude ve čtvrtek? My děláme anketu. Krásně bude. A co myslíte teploty ve dne? 20. A noční teplotu si tipnete? 10. Konečně hezky. A řeknete mi ještě nějakou denní a noční teplotu? Tak přes den třeba 25 a noční 10. Jaký počasí si myslíš, že bude ve čtvrtek? No, tak asi možná nebude možná moc hezký, no zatím to vypadá, že by mělo pršet, no. A zkusíš si tipnout teplotu nějakou? Těch 20 maximálně. A kolik myslíš v noci? Pod minus určitě nějak. Minus ten 1-2 stupně. Tipnete si, jaké počasí bude ve čtvrtek, jenom rychlovka. Ve čtvrtek asi jako dneska. Já to se já schopěchám na besídku. Tak ještě řekněte teploty, kolik myslíte ve dne a v noci. Dneska. V noci 8, ve dne 20. Kolik metrů měří Černá věž? Které zvíře je nejrychlejší na zemi? Znáte ještě vyjmenovaná slova nebo jména sněhurčiných trpaslíků? Každý den pro vás máme připravenou aktuální vědomostní otázku a zjišťujeme, jestli máte pod čepicí. Nezapomeňte, že zítra můžeme potkat právě vás. Jsme televizí vašeho města. Základem naší práce je prevence a běžná léčba malých zvířat. Naše přístrojové vybavení a zkušenosti nám umožňují poskytovat i specializované služby. Svěřte své domácí miláčky do rukou specializovaných odborníků. Veterinární klinika Vltava u Hvízdala, nově i v Suchém Vrbném. Vsaďte spolu s námi na kvalitu výrobků Porotherm, to jsou ty správné cihly pro váš domov. Stavebniny K, profesionální dodavatel stavebního materiálu pro hrubou stavbu. Mnohaleté zkušenosti z nás dělají spolehlivého partnera pro stavbu vašeho rodinného domu. Golfový odpal. Golfová trefa. Golfová relaxace. Přijďte si k nám pro svůj první odpal. Golfový rezort Monachus u Nové Bystřice. Společnost Remet, odběratel kovových odpadů s více než 25-letou tradicí. Kromě zpracování hliníku a železa vám nyní přinášíme i novou službu v podobě ekologické likvidace autovraků. Naše vybavení umožňuje likvidaci osobních, užitkových a nákladních automobilů. Remet, společnost s ručením omezeným, Okružní ulice, České Budějovice. Více o našich službách na www.remet.cz. I dnes vyrážíme ještě před vyučováním proklepnout žáky základních škol. Začíná pořad Kdo to ví, odpoví. Co pak se asi skrývá v pyramidách? Hrobky třeba. Koho? Jaký hrobky? Faraonů. Co pak se skrývá v pyramidách ještě? Mumie. Hrobky. A jaký hrobky? Hrobky starých faraonů. Hrobky faraonů. Ještě něco? Nějaký chodeb a někdy jsou tam i nějaký věci, které dali k těm faraonům. Nějaký kostry. A nevím, tak jako. Co ještě může být v pyramidách ukryto? Tak to teda nevím. Co tam může být? No ty kostry třeba. Nevím. Jsou tam pozbení takový ty, já nevím, jak prostě takový ty, jak se jmenují, jo. Faraonové. Z dnešního dílu vše. Zítra u čerstvého Kdo to ví, odpoví na viděnou.
Odbor dopravy Českobudějovického magistrátu vydal povolení na vybudování dvou stavebních objektů. Rozhodnutí je dalším posunem pro stavbu dálnice D3 u Českých Budějovic. Jižní Čechy volají po dálnici už několik desítek let. Přestože vláda zařadila silnici z Prahy do Českých Budějovic do dálniční sítě před neuvěřitelnými 25 lety, k budějovickým hranicím se stavba začne přibližovat až letos na podzim. A my se vás ptáme, co vy na to? Já myslím, že by se to mělo co nejrychleji vyřešit, protože ta doprava je stále houstná. Takže by bylo dobré, kdyby byla co nejdřív. Mně se to nějak netýká, takže nevím. Moc tu situaci neznám, fakt nedokážu se vyjádřit přesně. Já si samozřejmě myslím, že čím více dálnic, tím lépe, protože no, ať už je dálnice nebo není dálnice, řidiči jezdí dost rychle a aspoň by tady mohli mít možnost. Nemluvím o tom, že by to určitě zrychlilo spojení na ostatní města, takže je to dobře, pokud bude dálnice. Nechybí. Nechcete dálnici? Ne, nechci. Hezký den, vítejte u tipu pro volný čas. Léto ve městě opět slibuje spoustu kulturních zážitků. Ve čtvrtek si můžete s dětmi zajít do Metropolu na Hurvínkovo dobrodružství, a to buď ve dvě nebo v půl páté. V 6 hodin pak sál rozezní dětský pěvecký sbor Jitřenka. Česká kina opět zaplavily další filmové premiéry. Snímek Nedotknutelní vypráví příběh seriózního aristokrata upoutaného na invalidní vozík, který si za svého opatrovníka vybere tu nejméně vhodnou osobu, živelného mladíka z předměstí, kterého právě pustili z basy. Jejich přátelství se ale nakonec stane naprosto nedotknutelným. Pokud jste si oblíbili Vetřelce, tak to si nenechte ujít snímek Prometheus. Proslulý filmař legendárního Vetřelce nabízí v tomto svém novém filmu divákům rozluštění řady otázek týkajících se právě původu Vetřelce. Pokud jsou vaším šálkem kávy výstavy, tak byste si určitě neměli nechat ujít tu v Alšově Jihočeské galerii na Hluboké. Tam představují díla vynikajícího českého malíře a scénografa Františka Muziky, který je autorem více než stovky výprav. Mimochodem pracoval i pro Pražské národní divadlo. Expozici můžete navštívit až do konce září. A Alšovka ještě jednou. Už tento pátek se tu bude konat galerijní noc, která vás zavede do 20. a 30. let minulého století. Připravena pro vás bude přehlídka módy i nablízkaných veteránů a čeká vás i setkání s takovými osobnostmi, jako byl Tomáš Garrigue Masaryk, Karel Čapek nebo Vlastislav Zátka. A vzít sebou můžete samozřejmě i děti. Na ty čeká loutkové divadlo, spousta her a tvořivá dílna. Kulturní tipy jsou u konce. Mějte krásný a pohodový den. Teď už je na řadě další díl pořadu Máte pod čepicí s Irenou Mikšovou. Vítám vás u obrazovek, i dnes je tu pro vás nový díl pořadu Máte pod čepicí. Která řeka protéká pískem? Otava. Která řeka protéká pískem? Otava. Pískem? Vltava. Která řeka protéká pískem? Otava. Pískem. Není to Otava. Jihočeské město Písek bylo založeno roku 1243 na řece Otavě. Jeho název je odvozený právě od rýžování písku. Přeji vám krásný zbytek dne a zítra usledování televize Gimi na viděnou. Zveme vás na první ročník hudebního festivalu Ostrov Open Air 2012, konaného pod záštitou kapely Osa Killers, dne 30. června od 10 hodin v obci Zdíkov, nedaleko města Vimperk. Více informací na www.ostrov.cz. Tady jsme s vámi. Rádio KIS Jižní Čechy. Natáško, kde ty byla? Můj milý, já bylinky sbírala. Tak bylinky říkáš? A nač? Ochutnej, černá je na radost a až dojde, bude pláč. Zavaj. O, Natášo, teper хорошо. Black vodka Alexander Puškin. Хороша я, потому что чёрная. Fruko Schulz Jindřichův Hradec. Jihočeská plavební. Poznejte romantickou cestu z Hluboké do Purkarce z jiné perspektivy. Naše lodě mají historii a věříme, že i duši.
Více na www.vyhlídkovéplavbyvltava.cz. Jsme televize GIMI, televize vašeho města.